Bojíš? Ten stůl, ten je dobrý tady. Aha. Nemáme se někam přesunout? Pojď sem, nepojď to počít. Strejček bude to. A na tom bylo asi to? Tamhle taky jsem. Tak si vypadá, že to je Že bych nevěděla, kdy to bylo. No je to hezký. Tady Ale ne, kdybych jako takhle sama, že jo. ono jsem dal, jak ho nechal tohle. Ježiš ty. A tam vidím jenom 2 nohy. Jsou tam 2. To tam dá, jo? Jo. Je tam ta hezká kombinace. Jo? Ale na sebe. Já se tak nemůžu koukat. Ale nevidím. Máš dioptrii. Ale nemám. Počkej, přiletí trochu níž, pak ho... Ale já ho nemůžu najít jako takhle, že jo? Tady tam mířím. Už ho vidím. To tam byla, jo. Je to on. A ty dělala český, že jo, tak to nevadí. To je stejný. Jo, ale mě šlo o to, že ho nemůže najít na ty oběti. A jo. Všichni na nohy, jenom výborný Tadek. Ten dopad, ten věku. Ty taky? Zadek? Jo? No, tak ono asi nemůže, že jo? Nebude, vstávej. Už jsem oddechnul.
Hezky to bylo. Jaký to bylo ze zdola? Krásný. Vy jste mysleli, že mám tu zeleno-žlutou kombinézu, co? Tak gratulace. Kulka. No, tak už to nejseš sám, no. Honem si běž náru. Brat mezi šibé. No tak jsem tady mezi váma. Zpátky. Jsi studenej. No však taky. No. Tak, něco. Něco. Doba ne. Neřídí lepě, ne? Nebo jí tě bude řídit, jo? Tak a povídat. Já nevím, jestli nechtěl, abych tam šel. Tak já ještě v tom chvíli budu. No jo, ale běž se zeptat. Jestli to nebudu nechat, viď? Ne, no, protože nechtěl bys ještě. Jo, Ještě jednou? Jako šel by do toho. no. Právě. Pěkný. Tak oni tam s náma letěli ještě ty No. propici nějaký, no. No. Tady asi skáčou. Ze 4000. Ani to Po není, po ne? takový trošku ty instruktáži, prostě najednou jsme se tam začali nahoře trošku otočit. To bylo vidět, ne? Že jsme byli nejdřív takový. Nebylo nic vidět. Náhodou my jsme byli až Oni nad nám těma tady těma- totiž nad těma museli říct, lemáčkama jako jsme kdo byli. seš, víš, tady. Jak vás tam bylo x? No. Oni se Jsi říkají, byli až tam jsou jenom nahoře, jedny až. nohy, tam jsou jedny nohy, to není on. Asi 10 minut jsme letěli. To hodně teda. Na vás čekali 4 hodiny a furt se Ale bylo nádherně vidět. krásný. Krásně vidět, no. Mával s nám? Mával? Ty s nám mával? Kecáš. No. Tam zalehl pušík trochu. Tak si dej Jaký to je pocit? Takový ten první, jako nejhorší, nebo ne nejhorší, ale potom ten pád, to člověk ani nevnímá, ten prostě to letíš a prostě nějak jsme se tam otočili ale potom, když jak jsme padali na tom padáku, na tom křídle, tak tam mě tak jako trošku ten žaludek plaval. Jo? Tam jako trošku, jsem si říkal, no, zhluboka dejchej. Ať nás tady nepobliješ. Nebo já po druhý. Děkuju. Tak jo. Díky moc. Děkuju. Tak se mějte hezky. Ještě jednou. Díky. Naschledanou. Díky. Děkujeme, děkujeme. Byla to bomba, díky chlapi. Nejdřív tady a pak dárcům. Děkuju. Co máš na tom videu potom? 202 km hodině, 4000 metrů. Já si A tady, myslím, že tady je sleva 500 na eventuální další seskok. Neutrální, Kdo byste chtěl? platí to 2 roky. univerzální.